Drop it. Mr. Worldwide, T-Pain, el que no oye consejo no llega viejo. Čau lidi, zdraví Shark, co si tady tu opět let's play na Mafii jedničku. Není to jako part, ale zase opět blbosti, dneska nemám moc, jako je večer, na party nemám moc čas, jako, ne jako, prostě nemám čas, na party to bylo moc dlouho. A navíc budu teďka tačit minimálně 15 minut. Že když by jsme dělali misi třeba z Mafie nebo z GTAčka, tak by to trvalo víc než 15, tak by to trvalo asi 20 až 20. No, teď tak jsem si řekl, že vás pobavím a zahrajeme se další blbosti, díle 3, takže hard. Já si denní trénu, máme otevřený nový kary. A vlastně ty samý, co je čtvrtek, zítra konečně pátek, poslední den. No, tak jedeme. Tak já myslím, že to uděláme zase, že to bude střiha. Takže zatím baulau, čau čau. Kurňa. What the fuck say? Vidím! Tohle to je hodně dobrý auto. Oh, to kole je luxus. Jo, to je výklace tohleto! To je výklace, tím už nevypadne. Jedeme, jedeme! Kolo výklace. Mrtvý. Sakra. Ne! Jo! Soma, neboj se, já tě sebevražda! A tak tohle to je faleš. Ty pumpy byly Made in China. Čau lidi, zdraví a Shark.cz a je tu opět hra Demolition Company a rozbijeme, ne jako na začátek, tuto velmi, ale velmi rychlé auto. Tak jo, hej pane, to je něco v případě jiného let's play videa, jeliže na druhého partu. Čau lidi, zde já Shark.cz a je tu opět let's play na Demolition Company part 2. Já se skočil tamhle toho Demolition. A teď jdeme na toto. Toto auto je velmi velmi slabé na kufr. Upozorňuji předem. Tak jo, vidíme se u dalšího dílu. Tak jo, hejbane, to vidím se v případě na let's play video. No jo, omylem dal metal, pardon. What the fuck say? Woo! Oh, backflip! Oh, jak nádherný pohled na toto údolí. Na to, že to je ochráněno neprůstřelným stylem. Zrada. Hej, taxi! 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 Buzerant. Aha, tamhle vidím taxi. Mě chci zabít? Vyraz to auto. Ukradli mi auto! Drvo. Co uděláš? Mám ženu a děti. Nedělejte to. Myslíš, že mě tohle to zajímá, že máš ženu a děti? Ne. Baf. Ty. Shit. Ne,
potřeboval jsem jít v pohodě. Podívejte se na ten její obličej. Foj. Co dělá? Zebebrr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 
Děkuju, že jste se zhlédli toto video. Pokud se vám video líbilo, dejte like. Pokud se vám nelíbilo, dejte like. Pokud jste ještě nedali odběr, tak určitě dejte. A já se s váma loučím a hej, Benete, uvidím se v případě jiného let's play videa. Čau.